úžasný příběh mocné monarchie. Vliv královské rodiny je vidět v každém koutě Británie. Který se odráží v podmanivé kráse paláců a hradů. Zanechal trvalé dědictví v krajině. Ale také v půvabu jedinečné země. Dnes by se tento velkolepý hrad mohl zdát povědomí. V raných filmech o Harry Potterovi se objevuje jako Bradavická akademie. Vychutnejte si pohled na Spojené království z ptačí perspektivy. Historie britské monarchie pohledem z letadla. V neděli ve 20 hodin na CS History.